IDs in the back, in the back. Právě jste mohli vidět intro od jednoho zahraničního týpka, který se mi sám nabídl a udělal mi tohle intro. A mě zajímá váš názor na to intro, takže pokud se vám líbí, tak určitě dejte like, ať vím, protože bych ho rád používal v nějakých videích. A strašně se mi na tom intro líbí, jak to zakomponoval do té hudby, protože fakt to strašně dobře sedí do té písničky a to je fakt asi úplně nejvíc, co se mi na tom intro líbí, že to fakt krásně sedí do té písničky. Takže určitě napište názor na to intro a ještě vám pustím teďka jedno intro. A vlastně tohle intro už jste mohli vidět v některých videích ode mě. A tohle intro mi dělal teda už Čech, jeho jmenuje Gold King a určitě oba dva budete mít v popisku, budete tam mít odkazy na jejich videa a budu rád, když jim tam jako taky menší poděkování zaspamujete, třeba nevím, Rizzy Plays TV Army nebo Rizzy Army nebo Rider Army, to je už prostě na vás a nenutím vás do toho, jenom prostě kdo budete chtít, tak vy uděláte tím radost a uděláte určitě radost i jim, prostě můžete jim určitě dát i odběr, protože se to fakt zaslouží a můžete je podpořit takhle v jejich tvorbě a určitě je motivujete dál. Já to dělám vlastně kvůli tomu, protože oba dva mi to intro udělali zadarmo a je to prostě taky menší poděkování ode mě pro ně. Takže pokud chcete se mnou jim takhle poděkovat a podpořit je za to, co dělají, tak jim určitě dejte odběr a napište jim tam ten komentář nějaký. Já se na vás budu těšit u dalšího nějakého herního videa. Mějte se krásně a čus.